Čau lidi, já vítám u dnešního videa a dnešní video je vlastně takový video, dával jsem na Facebook. Dával jsem tam status, že mám nápad na nové video a týká se to ohledně toho, kolik si youtubeři vydělávají peněz jakože z YouTube. A je tam celkem 17 komentářů, takže mě docela zajímá, co tam bude. Tak jako prvního máme Vaďáka, ok? Teď já mám takovou dobrou apku, nevím jak se jmenuje, myslím, že nějaký hovmač, das, youtuber, Ern, nevím nějak tak, co tam bylo, Vaďák, že? Vaďák, search, Vaďák, a denně si vydělá $101, a cože, jo takhle, měsíčně si vydělá $3000 a 36 tisíc dolarů si vydělá ročně. To je docela dobrý. A teď kolik si vydělá denně, jo? $101. To je takový to... Já na kalkulačku radši. $101, to je 101 krát... Kolik je dolar? 27. 2700, to je dobrý. Denně je to dobrý. Jako dalšího tady máme... Nemáme. Nemám rád Facebook. Jo, dobrý. Dennis TV. Tak počkat, Dennis TV. Nemám rád dvě reklamy. Dennis. Ježi, nemám psát. Dennis TV. Oni si tam pouští písničky. Cože? What? Počkat. Dennis TV. A jo, tady je. Jsem ho nemohl najít. Aha. Tak ten si vydělává dvakrát tolik, co Vaďák. Za den si vydělá $202. Za měsíc si vydělá $6000. A ročně si vydělá $73000. Takže teď to propočítáme, $202, to je 202 krát 27, 5454 korun denně. Jako vážně. Jako třetího tady máme Baxe. Baxtrix. No, tak to nevím, to mě docela zajímá, protože on si musí ještě vydělávat z toho, z Twitche, jestli tam ještě natáčí, teď nevím. Baxtrix. Baxtrix. Oh yeah. Tak ten se vydělává zatím nejvíc asi z nich, jo? $382 denně. Jenom denně $382. Měsíčně 11 tisíc a ročně $139000. Jako... Na to, že má 356 tisíc odběratelů, to je podle mě hodně dobrý. A teď se jdeme kouknout ještě, kolik to je... Jakože v českých 382 krát 27 10314 382 krát 27 jako vážně si za den vydělá 10 tisíc. Jo, PewDiePie, já jsem věděl, že aspoň jednou to tam bude, PewDiePie. Ok, tak jdeme na to. Apku dobrou. Za... Tam je tolik reklam, to není možný. PewDiePie. Ach jo, proč mi teďka zrovna někdo píše? PewDiePie. Teď jsem vám to rozmazal, protože... To je sakra hodně. 23 tisíc... dolarů denně, měsíčně $710000 a ročně $8.6 milionů. Ok, tak kolik je $23000 krát 27? Kolik 20, jo, 23 tisíc krát 27? $621000 denně.
jako vážně v Česku. A měsíčně 8,6 milionů, jo. 8 to 6 0 0 0 0 takhle 8 ne. Jo, takhle krát 27. Co to je za číslo, sakra? 232 milionů, 200 tisíc dolarů. Je to všechno přibližně, takže se nedivte, možná to je jako nějaký fake, ale nemyslím si. Další je tady ty. Proč chcete vědět ode mě, sakra? Ježíš, proč zapínám kalkulačku? Já si nevydělávám nic, podle mě. Teda nic, o čem bych věděl, jo? Já, takže fucking... Já jsem až třetí. Já jsem tak dobrý. 0 USD. 0 dolarů. Wow. Tak jo, se mnou bych to asi skončil. Pro další díl mám jich tady, je jich tam ještě dvakrát tolik, možná třikrát, prostě je tam strašně moc komentářů. Dejte like na můj fanpage a když tak tam napište i vy, co byste chtěli vědět, jakýho youtubera. Odpovím vám to ve videu a pro další díl chci co nejvíc lajků, prostě to už je na vás, ale prostě musí to mít třeba na 20 nebo nějak tak. Dáme tam nějaký clickbait, třeba kolik vydělává PewDiePie. Jo, mějte se krásně, dejte určitě like, odběr, sdílejte toto videjko. A ode mě to je zatím všechno a zatím čus!